kasárna. 15. století. Pětiboká bašta. Uvnitř vlevo. Bytovská brána, kdysi opatřena padacím mostem, začátek 15. století. Hello. Západní bašta. I tvá leta. A tady nějaké dvěžka a je to konec. Někdo mi volá. Asi odjíždíme. No, počekejme, já jsem hore na hradě. Jdem. Čau. No, nemůžem pokračovat dál. Takže jenom tolik z tohto hradu. Impozantního hradu. Směr pro hlídky je tady. Je tak vlastně hodně pěkný výhled? Hej. Kde mám, jsi tu hore? Jo. Čaute, zjedání. Čaute. Prohlídka hradu byla ukončena. Děkuji za pozornost.